Naše první dnešní zastávky jsou Akaka Falls, což jsou vlastně vodopády, které jsou vlastně největší tady na tom pobřeží a měly by být nádherný. Spadají až ze 142 stop. Třeba nevím kolik je metrů, ale jsou prej krásný. Ale my uvidíme dvoje. My uvidíme Kahuna a potom ještě Akaka. Tady by se mi hodila ta stabilizační, ty zase. Já se podívám, my letíme už za asi 2 nebo 3 dny, letíme zpátky do Honolulu. Teď já se vám podívám do nějakého kamera shopu a zkusím se tam koupit nový gimbal, protože ten můj prostě nefunguje. Takže se uvidí, jestli tam něco budou mít, no. A doufám, že jo, ale tady to moc takhle nemají. Tak Dinoš mi teďka řek, když tady to se dotkne za mě, tak z toho porostou takhle další větve. To je zajímavý teda, jak dlouho to musí růst. Takže ten strom vlastně roste jakoby do země. Tak jsme to našli, ten výhled je teda neuvěřitelný tady odsaď. Tamhle jsou ty vodopády a vlastně dolů ještě vůbec není ani vidět. Tak to je taková nádhera tady, tyjo. A tady zase jdeme už džunglí zpátky k autu. A tyhle vodopády na výšku mají 135 metrů a například v Niagarský vodopády v Kanadě nebo na hranici Kanady a Ameriky mají jenom 52. Tyhle jsou ještě jednou tak veliký. A tady jsme našli další vodopád. Tak je tamhle ukrytej mezi kapradím. My jsme sem sice neplánovaně přijeli na otevíračku, takže tady jsme téměř úplně sami zase. Nechápu, jak to děláme, ale vždycky, nebo téměř vždycky, kam přijedem, tak jsme úplně sami a máme to celý vždycky pro sebe. Super. A takhle prostě takováhle džungle. My jsme zase zpátky na konci a jedeme dál na to severní pobřeží. Ale tohle je teda, to je nádherný tady. Tady mě to připomíná jak na Oahu, že je konečně pralesa jakoby zeleno zase a nejenom pustina a lávový kameny. Tak, my jsme si koupili avokáda. Budeme mít zítra snídaní, vajíčka, chléb, avokádka. Tak jsme to zvládli. Až tady na to severní pobřeží. A teďka budeme vlastně pojedeme po jedný z nejstrmějších silnic na světě. Musíme to přehodit na 4x4 a pojedeme se podívat tamhle dolů na černou pláž a vám ji teďka ukážu. To je krásný teda. Viď? Nikdo není. Úplně krokem. Se vydali na tu nejstrmější cestu. Na celý Havaj. Konečně využijeme na jeepa, když nám včera nevyšla Mauna Kea. No to je ano. A jako je to mazec. Takže to zabírá samo ty kola, jo, takhle. Uh-huh. To je hustý. To je jedno. Už je hustý řidič, já bych to nezvládla. Já bych měla bobky. Máš bobky? Ne. Tak to seš hustý. Jo, jinak tady vedle nás plavou žraloci psali. Takže asi v moři se koupat radši nebudem, protože tam můžou připlavat tady tím patůčkem. Ups. Nevím, jak to známa škube. Což asi je vidět. A jsme na pláži s černým pískem. Tamhle takhle ze zhora jsme jeli. A máme tady takhle pláž ohromnou. Nádherný. Ale ty vlny tady teda. Tyjo, tohle pláž je ohromná. To má tak možná takový 3/4 kilometru možná. Tyjo, to je mazec. A tady takhle normálně teče řeka, tamhle takhle ze zadu jsou dolí. A tady se takhle vlevá do oceánu.
máme takových závěrů na dron, to je bomba. Tak jako dneska jsem tady lítal zase. Ale tady to je takhle super, protože když jsme sem přišli, tak jsme tu pláž měli téměř celou pro sebe, opět. A vlastně bylo to super na fotky, že Verča třeba šla takhle po pláži a nikdo tam prostě nebyl v tom, tak to bylo bomba. Takže já mám strašně rád ty závěry. Zpátky u auta, akorát tady si musíme omýt nohy, protože máme od písku. A pojedeme se podívat na tekoucí lávu. Máme to takový 4 hodiny přímo k té lávě. Ještě by tady měl být někde v pralese ukrytej vodopád, tak se na něj jedeme podívat, nebo alespoň to zkusíme. Kam jedete, pane? Já jdu nahoru do kopce už. Jo, tak jedem, tak nastupujem. Tak naskoč. Tak ten nejhorší úsek máme za sebou. To jsme jeli takhle asi. Já jsem měl majstra, že převrátíme dozadu. To je mazec. Stupňů převýšení, ale jsme nahoře. Hustý jako. Přehodil jsem to zpátky na přední kolo a jedem. Jsme spatřili nějaký avokáda a nějaký normálně pomeranče, nebo co to je, prostě tady u silnice popadaný, tak Verča tam běžela normálně to pozbírat a veme si to sem. Já tady takhle čekám prostě u silnice v autě. A ona běžela někam tamhle takhle to zádu, běžela Veruna. Blázen. Tak jsme konečně dorazili na parkoviště, kde se tady převlíkáme takhle do našich pořádných bot. A půjdeme se podívat na lávu. Teďka pojedeme takovým autobusem tady zadarmo ke kolům, tam si půjčíme kola. Pojedeme půl hodiny na kole a pak ještě asi hodinu a půl pěšky. Tady normálně jsme jeli po hlavní silnici a tam byla cedule normálně end of the road, normálně že konec silnice. A pak tady už je prostě jenom takhle parkoviště. A to je všechno. Máme kola, jsou teda úplně hrozný. Tady jede Verča, tady jedu já. A jdeme do lávy. Jsme takhle, tady už kdysi tekla, takhle všude láva. Hej, normálně. Normálně tady prostě bydlej. Uprostřed ničeho, prostě na lávě. Tady není ani tráva. Hele. Tak začíná nám náš hike. Tohle bude jedna z nejnebezpečnějších věcí, co jsme kdy udělali. Takovýhle trhliny vlastně tady budou takhle všude. A oni vlastně se můžou kdykoliv otevřít, takže my tam můžeme vlastně kdykoliv spadnout. Takže musíme dávat pozor, kam šlapem. Oni tady takhle jedna jakoby stezka taková vychozená, nebo tady prostě chodí lidi v řadě, tak prostě musíme jít za ním a musíme být strašně opatrný. Dostali jsme čelovky, lampičky, máme světlo v telefonech. Musíme prostě dávat pozor. Jak jsem říkal, máme to asi hodinu a půl, je tady odsaď už takhle láva, vidět tam, jak takhle teče vzadu na tom, na kopci. Ale je to prostě strašně daleko, takže musíme dávat pozor, ale bude to stát za to. Hele, tady jak to teklo. Jsou úplně třpití tohle. To je mazec. To jsme asi něco vymysleli. Mami, neboj. Taky byste to šli. Ti neboj. Míšo, taky neboj. Hele, ty trhliny prostě, jo. Ano, to my si tady musíme dávat pozor. Teď to ještě jde, protože teď to je vidět, ale pak v noci už máme jenom baterky. Tak se to leskne úplně. Normálně jsme už našlápli na místa a bylo to normálně cítit, že to je měkčí. Kdyby se to možná mohlo i propadnout, jsme radši šli okolo, ní jinudy. Normálně tady z jedné skuliny, normálně se začalo kouřit, normálně se nám začalo čudit. Už je cítit pod náma takhle, už je cítit to teplo, úplný vedro. A tam jsme se bavili teďka s nějakýma lidma, co šli naproti zpátky a říkali, ať už se koukáme mezi ty díry takhle, jelikož tam už může tý sláva, a aby jsme do toho nestoupli.
že jo. Tam taky teče z vrchu. Vracíme, protože máme jsme posraní za ušima. Tady se normálně odvalil kámen, normálně plný lávy. A hele ty lidi, jo, chodí blízko k tomu, to jsou blázni. Tady to takhle teče, tady to teče všude, prostě takhle tady, po kopci. Hlavně i tamhle to. A hlavně i to černý, co není vidět, tak prostě teče. To je mazec. Takže my se vracíme, dokud máme ještě nějaký světlo, plno lidí už se vrací. A radši jdeme, protože tam takhle láva už dál, normálně v těch trhlinách, a my tam nechceme být úplně to, nechceme jít úplně pod mě. Ale tohle jako je. To je fantastický, no má slova tady na to. To je takový teplo. Co ty? No je to hrozně strach takovej. Prostě tam už, jak jsme to viděli poprvé, jak to prostě jde z těch skulin. Koukej, tamhle, to teče nahoře teď. Tak to nahoře padá, my jdeme. Jdeme. Čau. Máme strach. Dobrej, že tady zůstaneme do tmy, ani náhodou. Původně jsme chtěli. I přesto, že to tady takhle už jsme dál. Tak furt to tady je strašně cítit, to teplo a ta láva může být pod náma, takže se to může kdykoliv propadnout prostě. Takže musíme fakt dávat pozor na to, kam šlapem. Takhle jsem se nebál snad v životě, takhle, tyjo, to nechápu. Ale já si myslím, že pro dnešek asi stačí tady to video už, my se teďka jenom vrátíme ke kolům a jdeme zpátky na ubytování. A zítra budeme mít takový volnější den tady v Hillu, v tom našem městě, kde bydlíme. Ale tohle bych přál každému zažít. Tak do té doby zatím čau.